Ahoj, tak jak si užíváte léto? My v České asociaci Sport pro všechny máme rádi pohyb a připravili jsme si pro vás pár letních výzev. Mrkněte na ně, nějakou si vyberte a potom s námi sdílejte, jak se vám to daří. My se budeme těšit na vaše fotky, komentáře a další příspěvky. A jestli máte nějakou svoji výzvu, o kterou se chcete podělit, tak sem s ní, budeme se moc těšit. Ahoj!